Takže gentlemen lidi, já jsem Angorák a vítám vás u dalšího dílu Farming Simulatoru 2017. A od minule jsem docela hrál za kamerou, ale dělal jsem převážně a hlavně víceméně jenom ty vedlejší mise. Takže máme skoro 400 tisíc. Dalo mi to docela zabrat, musím říct, bylo to dost otravný. Každopádně ještě jako novinky a změny. Koupil jsem tady tyhle ten přístřešek, jsem sem navozil slámu z toho pole, co jsme v posledním díle sklízeli. Takže tady už máme slámu pro kravičky, tady samozřejmě bude další sláma, až nějakou vypěstujeme. No, tady na našeho Valtra, teda Valtra Fenda, jsem si koupil červený, aby ladilo pěkně ke kolům, závaží na předek a toho jsem tady jenom nechal kousíček přejet, než jsem to posledně uložil. Takže ten tady bude takhle pěkně fachmanit. No a my si vezmeme našeho Valtra a zajedeme koupit nějaký pole. Přemýšlel jsem, který pole koupit a nejspíš, já se tím dívám, že tady možná bude mise tady s tím rozrostlým obilím. Ale musím se teda podívat. Jestli tady není nějaká mise na stříkání nebo něco takového. Hnojení, jo. S Magnumkem, s Casekem, tím hnusným polopásem. 30-40, no my stejně to pole můžeme jen tak jak koupit. Ale myslím si, že si můžeme pěkně přivydělat. No a proto teďko na misi tady s tím hnusným polopásem, takzvaným half truckem. Tak tady pěkně pohnojíme jeho pole se sojovejma bobama. Že jsme si vydělali nějakých 7000. Dostal jsem nějakou trofej. Musím si pomáhat, to myslím je za první splněnou misi, ale sakra, teď já tady na tom světě už mám hodně splněných misí, teď na tom vydělávám. To nějak bublo možná. No já když jsem teďkom spouštěl na tenhle díl nahrávání farming, tak mě to hodilo chybu tohohle světu. A něco s konfigem, tak jsem se díval do konfigu. A přenastavoval jsem to trochu v konfigu, aby tenhle svět byl jakoby posunutý asi o 2 minuty zpátky v reálném čase. Což 2 minuty po natáčení minulého dílu jsem stejně nic nedělal. Tak je možný, že tím se mě vyresetovaly achievementy. Nebo úspěchy.
No, ale my teďkom tady máme kukuřici a ta už je vyrostla. To my nebudeme potřebovat. Respektive nemáme ji jak sklidit. Můžeme ji namlet do siláže. No. Jenže to je zase kupovat teďkom tu. Kupovat teďkom řezačku se mi nechce. No. Každopádně ty peníze vydělávám, že jo, vždycky prostě mise plus normálně tady, že hraju, pěstuju a sklízím a furt dokola. No, každopádně, jelikož tenhle díl vlastně nahrávám druhý den po tom, co jsem točil předešlej díl, respektive tam ten díl jsem točil v pátek, v neděli vyjde, dneska je sobota a já točím díl na čtvrtek, což je tenhle. Takže nevím, co jste mi říkali, ať si koupím za kombajn. Každopádně mám peníze na kombajn. Nebo chtěl jsem koupit dneska nový kombajn. No. Já to možná udělám tak jak já uznám za vhodný, tím pádem, že si ho koupím prostě já. Takže tady ten můj kombajn se asi nevyplatí s ním nikam jet. Tady ho prodáme, jasně, a i s lištou, jasně. A koukneme tady na kombajny. A podle mě by bylo nejlepší koupit si buď MFIčko, tady to MFIčko, anebo rovnou toho Rostlmaše. Kam jsem si klepnul do mikrofonu, doufám, že to nebylo moc slyšet. 9000 násypka. 10 570, 12 000. Jenže já chci, aby mě zbyly ještě nějaký peníze. Jeden jede 30, ten jede 30 a ten jede jenom 25. Koupíme si toho Rostlmaše, protože se mi zamlouvá nejvíc. I když mám ty 400 zase nejsou tolik a rozdíl je tam velký penězma. Dokonce koukám, že MFO má větší nádrž. Koupíme si MFO. Teď jsem se rozhodl, navíc je to nový kombajn. Toho Rostlmaše známe z předchozí série, tady to je ten nový kombajn, nový model. Takže si ho koupíme. A já jsem hňup a nekouk jsem se. Freeflow HS8 potřebuješ. Freeflow HS8. To je Actros 590, Activa 7347. Tohle je on. Free flow. Jasně. Ten hňub. Já jsem se tyve. Já jsem prostě debil. Já jsem se díval na Rostlmašácky. Nevadí, koupíme si pěkně lištu k němu, jasně. Tak a teďkom. Já přemýšlím, že tady jsou někde ty podvozky, nebo jak to tady funguje s podvozkama. Tady jsou vlečky podřezačky, jasně. Trailer, Nakrona, Leguan, Leguan 40, e-transport HR-ko. Od Holmru. Viděl bych to, že koupíme tu toho Leguana. Hlavní barva červená, protože MFO rávky. Jaký má MFO rávky? Šedivý. Jo, šedý rávky a jinak je červený. Jasně, jsem to věděl, ne? Takže červený a rávky šedivý. Třeba takovýhle. Tak. Ona má tady ten vozíček, stejně moc asi používat nebudu, takže ho časem hodně rychle prodám. Tak a pak druhá věc je to, že teďkom tam pojedu tady s Forterou, nebudu se tam portovat, pojedu tam tady s Forterou, která už má taky hodně naběháno, tím pádem nás stojí hodně peněz, navíc ji až tak nepotřebujeme, protože v příštím díle už koupíme toho Fast Trucka,
na odvážení, takže prostě ta Fortera už je stejně slabá, nepoužívám ju. A jede jenom 42. A potřebuju rychlost, že jo, čas jsou peníze. Takže prostě prodáme Forterku, žádnýho Zetoráka mít nebudem. Což je na jednu stranu trochu škoda, ale nevadí mi to. Každopádně teďkom jsem viděl na jednom nejmenovaném portálu polským s Farming Simulatorem, že vyšel model přestrukturovaná, přetexturovaná, předělaná, upravená, nevím jak to říct, prostě remake týdlenství Fortery na Krystala novýho, 160. Jako modelově textury nic moc, ale jakože no, přemýšlel jsem o tom, že bych si ho stáhl a vyzkoušel, ale případně jsem přidal, ale moc se mi do toho nechce, protože pokud to bude opravdu jenom přetexturovaná Fortera, jako to vypadalo, zdálo se, tak to bude strašně maličký, jenom to bude mít fakt jinou masku, takže jenom za 28 tisíc, jo. Dobře, tak ho prodáme. Takže jestli to opravdu bude jenom přetexturovaný, tak to bude hodně oprdu. No jo, to je bobeš. Dokonce i tu červenou koukám, jsem chytl dobře. No, světliska, svítí tu, jasně. Svítí aj takhle, jasný. Blinkry jsou tady, majáčky fungují, jasně. Koukám, ty má dokonce tři. Tak. Teďkom. Jo, dobrý, jde to připojit. To jsem se bál, aby to šlo připojit, ale teda teďkom vyjíždím pěkně blbě. Tak. Sice jsem chytl dobře barvu toho těla, toho vozejku, ale teda kola jsem na MFO vůbec nestřelil. Ty jsem docela hodně podělal, mohl bych možná vypnout ty blinky. Ej, stůj. Tady jdu. Tak, tebe připnu. A na tebe se to dává z téhle strany, myslím. No, spíš doufám, protože přímě řečeno moc nevím. To je úplně luxusní, jak ten kombajn se prostě zvládá naklápět, nebo jak to říct, prostě v rámci akcelerace a brzdění. Tak ten kombajn se reálně naklání. Tak. To mě úplně nepovedlo, tak. Hop. Jasně, zapni si světla, zmáčkni v tom místo Gčka. Jo, ten vozejček je malý. Já jsem to říkal. Já jsem to říkal. Pust mě. Dobře, já tě prodám, pak mě pustíš. Já jsem to říkal, že 100% koupím blbej. Takže my musíme koupit tu ten, to byla druhá červená a tady tohle to necháme v původní a bude to určitě líp sedět. Tak. Top. A mně se jenom nelíbí to, že já teďkom budu muset zase tady odepnout lištu. No jasně, zase si rozsvít světla. To potřebuješ. Tak, teďkom tam zase nacouvat. Připnout vlek. To je hodně dlouhý vlek, teda jako upřímně řečeno. Tohle mně přijde zas až moc velký. Jako když si vemu, jak je dlouhý ten kombajn celý a jak je dlouhý ten vlek a jak je velká lišta, tak tohle mně přijde až moc dlouhý, no ale na druhou stranu tam ten vozejk se nám převracel, takže musíme koupit větší, nebo jsme museli koupit větší. A já už to vidím, jak prostě zabiju celý tenhle díl tím, že budu kupovat kombajn a tyhle věci k němu.
Hlavně tady ten vozejček, který použiju teďkom jednou. Jo. Přesně tak. Víte co? Já na to nemám nervy, já se nebudu rozčilovat. Já na to takzvaně mrdám na ten vozejček. Teďkom tohle to určitě nepřevrátím kombajnem, takže si ještě budu muset sem dojet s tím. S nakladačem na traktoru. Nepřevracej se už. Nebo že by se mi to povedlo, že by přece jenom u mě zůstalo trocha štěstí. Tak. Ať se uvidí. Yes, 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 yes. Oh yeah, mrdat nějaký vozejček. Teda, pardon, kašlat na nějaký vozejčky. Jedu na prasáka. A na to nemám náladu se s tím tady kakat. Už takhle jsem s tím zabil hafo času. Takže tak, hotovo, šlu z kaputo. No. Rychle chvátám pryč. A je s mým novým MFíčkem. Jo, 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 máme nový kombajn. Tadada, tadadada. Akorát teďkom si říkám, že jsem to úplně asi nedomyslel tím, že jedu tady spodem a jedu na druhém břehu řeky. Sakra. No nic, no tak tamhle budu muset přejet až tamhle po lávce a dojet na farmu po té lávce. A tak na druhou stranu zase jedu aspoň v trati a nevadí až tolik, že nemám ten vozejček na lištu, to je fajn. No a teda zajímalo by mě, jak tady pak budu jezdit s kombajnem, co má širší lištu než... Děláte si ze mě už prdel. Hoši, tenhle díl je normálně fail na fail. Regulérně fail na fail. MFIčko reset. Ano. A ještě ta lišta z MFIčka, prosím. Reset, ano. Řeknete mi, že to MFIčko je u obchodu. Hoši, to ne tohle. To ne. Nasrat, jedu s tím normálně po silnici. Jebu nějaký pravidla na šířku vozidla na silnici a takový. Jo, mimochodem, tady jsem viděl, že Fachman už dodělal. Takže já mu to rychle s tím odjedu. Protože ten dement by mě jinak furt žral prachy. Tak. Top. Tady s tím zase zajedu na myčku, protože nemám rád stroje od hlíny. Nevím proč, ale prostě se mi nelíbí. V týhle farmingu to chci mít takový čistý. Vím, že dřív jsem na to strašně kašlal, tady na Sosnovce v 15, ale teďkom prostě je chci mít čistý. Takže vždycky jsem také fiknu. Ono mi to nic neudělá, vemu vapku a takhle to pěkně umeju. Chvilku na to takhle cákám do jednoho místa a ona se mašina umeje. Tak. Ještě je tam trocha hlíny, ještě dobrý. Tak, teďka ještě umejeme fendíka. Protože přece nechceme mít fendíka od hlíny. Nemůžu jít dále, já doufám, že umeju teda to závaží. A no, dobrý, seru na vás. Závaží vypadá taky čistě, takže já jsem spokojený. Tak, fajnovka. Teďkom si vezmeme našu secí mašinu. Tak. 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 Je zajímavé, že ten Valtra furt hrabe předníma kolama při rozjezdu, i když má závaží na předku. No, mě by zajímalo, co by víc ten blázen chtěl. Každopádně my teďka musíme ještě naplnit secí stroj. Což jako... No, jak bych to řekl. Není asi úplně špatný, když chceme set. Sít.
A teď kom ale potřebuju odjednat, odevřít kryt, jo, ten už se odevřít, dobrý. Potřebuju... Očkem? Ne. Rkem, ne. Jo. Rkem se naplní secí stroj. Zavřem kryt. Mě by zajímala jedna věc. Jozetkem, jasně. Já jsem nemohl přijít na to, čím se tady v nový verzi Farmingu 17 vybírá osivo, co chci sít. Protože já chci sít sojový boby, protože ty mají nejlepší výkup. Určitě. Sojový boby. 14. Jo, nemají nejlepší výkup. Slunečnice. Taky nic moc, řepka. No na to slunečnice je na tom nejlíp, no. Tak teďka malá otázka. Jestli já můžu... Já tu tím nemůžu sít slunečnicu, ale... To je ono. To je ono. Určitě jo. Hergot, tady secí stroje. Já potřebuji tohle, že jo? Tohle zvládá slunečnicu. No jasně, já potřebuji kukuřičný, abych mohl dělat i slunečnicu. Moje neumí slunečnicu. To tak je na brambory a tuto umí slunečnicu. Takže slunečnicu nemůžem. Tím pádem se podíváme, co má nejlepší výkup po slunečnici. Řepka 1500 nejvejš. Sojový boby 1500 normálně. Ono je to asi jedno a sojový boby jsou podle mě nějaký zajímavější, takže... Nebo zajímavější, jsou nový, no takže... Takže zase, rozložíme secí mašinu. No, zadáme to Fachmanovi a... A tak, nezajímá nás to. My si tady vesele smutně sedneme do MFIčka. Doufám, že teď už se mu nic nestane. A na férovku, na hulváta, po silnici ho dovezu domů. Podívám se ještě v rychlosti, kolik mám natočeno. Už mám natočeno nějakých 30 minutek. Něco z toho bude prostřih, timelapse, takže... si myslím, že by to pro tenhle díl bylo všechno. Já teď doufám, že dojedu teda s tím MFIčkem, když budu vykecávat domů. Každopádně, já vám děkuji, že jste se na tenhle díl podívali. V tomhle díle se vůbec nic nestalo, mimo toho, že jsme si koupili kombine. Jo, bramborák logic, koupím si kombine, jo, a zabiju s tím půlhodinový díl. Každopádně, já vám děkuji, že jste se na ní podívali. Pokud se vám líbil, zanechte like, odběr, komentář, budu za to rád. Pokud se vám nelíbil, zanechte klidně dislike, mě to žít rád nebude. To už asi všichni znáte. Pokud nás chcete nějak podpořit, dejte nám like na naši facebookovou stránku a nebo sdílejte náš Facebook, sdílejte náš kanál. Za všechno budeme vděční. Odděčíme se vám tak, že pokud bude 50 lajků na facebookové stránce, aktuálně je tam nějakých 23, myslím, tak nejsem si tím úplně jistý, tak budou soutěže o herní klíče a bude to strašně fajn. Taky mi pod tohle video napište, co bych měl dělat v příštím díle, nebo jak byste viděli příští díl a další můj vývoj tady na farmě, co bych měl kdy dělat a tak podobně. Takový nějaký ty rady a tipy, co bych mohl udělat. Tak a já vám děkuju a mějte se fanfárově, užívejte života a kedluben!